Tady mám na pomoc Mazdu CX-60 PHEV. Co to je PHEV? K čemu je to dobrý? Proč se to vyrábí? PHEV znamená plug-in hybridní automobil. Začal bych asi u toho, co to je vůbec hybridní automobil. Hybridní auto znamená, že v sobě kombinuje více druhů pohonu. To znamená, v případě Mazdy CX-60 je to standardní klasický spalovací motor, benzínový, a elektromotor, který čerpá svoji energii z baterie. Takhle funguje hybrid. A pokud máte plug-in hybrid, tak ta baterie bývá zpravidla už o větší kapacitě a dá se i externě dobíjet.